Je tady pan Odvárka. Je. Máte AdBlue? Jo, vy nemáte auto. Tak to je taky řešení. Že se nemusí nic chánit. Prosím vás, my tam dostaneme takovou fotku, jsem chtěl rodinky, nebo vám ji ukážu. Tady je taková rodinka, mají 11 dětí a k jejich pojmenování vystačili jenom se 4 písmeny. Jsou to rozhodně zvláštní lidi, aspoň pro mě. 11 dětí a našli pojmenování se 4 písmeny, našli v tom zalíbení. Teď dávejte pozor, jaký. Jsou hrdými rodiči, 7 dívek a 4 chlapců. Všechna jména mají 4 písmena, všechny děti mají 4 písmena jména, sestavěná ze 4 stejných písmen A, E, L a X. První 2 děti se jmenují Alex a Axel. To už by na mě bylo dost. Pro jména 9 dalších si pak vystačili se stejnou čtveřicí písmen, takže potomci se jmenují Xela, Lexa, Xel, Exla, Leax, Xale, Elax a Alxe. Na jaře příštího roku čeká pár další přírůstek a ani jeho jméno nebude žádným překvapením, protože na tyhle 4 písmena je možný udělat 24 různých kombinací, takže můžou vybrat ještě 13 variant křestního jména. Podle rodičů výběr jména tak složitý není, jak by se mohlo zdát. Trošku jinak prej se na to dívají učitelé ve škole, kam děti chodí. Protože představa, že mám děti Xela, Lexa, Xael, Xeal, Exla, Leax, Xale, Elax, Alxe a volám je všechny k obědu, to by mohlo trvat i 3/4 roku. To je pro mě naprosto šílený. Tak, to bylo všechno.